Představte si, rozbijete hrnek a místo smutného loučení sledujete, jak se jeho střepy pomalu spojují zpět do původního tvaru. Co kdyby všechny předměty kolem nás měly schopnost se sami opravit, když se poškodí? Takový svět by vypadal úplně jinak. Přestali bychom hromadit náhradní díly a ztráceli bychom potřebu neustále kupovat nové věci. Výrobci by museli přehodnotit design i materiály, protože smyslem by nebyla výměna, ale dlouhodobá funkčnost a odolnost. Omezilo by to množství odpadu, který dnes zahlcuje skládky a přírodu, a možná by se změnil i samotný vztah lidí k věcem. Předměty by získaly životnost, která by s námi mohla růst a nést příběhy našich životů. Otázkou zůstává, jaký by byl dopad na ekonomiku, pracovní místa v opravárenských službách a průmysl výroby nových produktů. Možná bychom začali více přemýšlet o hodnotě, příběhu a funkci věcí, které nás obklopují, a méně o jejich rychlé výměně. Jak byste se cítili ve světě, kde vaše oblíbené věci nikdy nezmizí, protože se dokážou sami vrátit zpět do života a znovu sloužit? Taková představa otevírá prostor pro nové otázky o našem vztahu k materiálním věcem a o tom, jak by se mohla změnit naše každodenní realita.